říká to startu. Vypnout, zapnout a už to jde. Vždycky se s tím, že jenom vyřeším. A nám ho, když tam má být, tak ho nám ho nevěděl, když tam nemá být, tak ho nevěděl. Skočila bys mi pro ten pomeranč. Hej. To takový to všichni tý, jak to tam skočí. No. No, skočila bys. A jaký pomeranč? Ten juice, ne. Juice pomeranč, no. Malej. Pravá.
proti... Já taky nevím. Čau. Ale si to video pustili. Jako co jsi natáčel včera. Já nevím. Ty já dal kopřivce 200, ať mi nekoupí ten džus, až jsi se nevrátila. Kopřivka. Já jsem za mámu a říkám, no včera jsem se poblila a zvracela jsem do kupelnice. A ona, cože, ty takhle chlastáš? A já říkám, no, vystřel tě. Já jsem měla rád byla. Terko. Ale jsem mi to říkala včera, jenom kousíček, vždycky můžu dát jenom kousíček a vždycky tam nemůžu. Důstovku. To je dýško. Mají limonádu i prachy. I prachy, jo. No kde se, ještě ve, ti tam jdu osobku na džus. Ty vole, tam je fronta. Ale natáčíš to. Ne, ta kamera je tady postavená jen tak. Tohle fakt ale dobrý. Ještě.
tě tam viděli. Co pustíme takovou tu písničku, ne? Nevím, od koho byla ta písnička. Co jsi říkal? Nechytala. Budeš chytat. Dneska nebudeš chytat. Proč nebudeš chytat? Protože to bára. Počkej, ty chceš jenom něco řekla. To už jsi řekla asi dvakrát, ale... Kam lezeš, ty spadneš. Mě taky. Myslíš i Balgen? Ty to je prezident. Jo. Je to i Balgen nebo Brufa? I Balgen je růžový. Je dobrý Balgen. No, ne, já nevím, o čem se bavíte, ale růžový prášek je Balgen. Ale tady ten je tím známý, že to je... Oranžovej jsem měl taky. Já nemám se to. A to je jedno, prostě to pomůže na to. No, ale teď co mám asi říct. Žiž mě Brufena nebo tak. Nevím, jak se to jmenuje. Mám Brufena. Ježiši, co jí stalo, ne?
ty vado. Bude video záznam. Co? Tam to bude video záznam. Asi tam není pan Klot, který by to přepí. Když se leknu. Jo, se přemýšlím. Mám tady si mluvit, nebo ne? Co asi bych měl? Terezo, Terezo. Right.
to A vy pak hrajete? Vyhrajeme ještě jednou. Já se ptám. Co ty jenom říkám? Já mám tady. Raka, pojď zacet! Aťa stajnou! Si potom můžeme jít zase nahrát. Ježišuji ten gol, tam otec. Ty, to tam nějak nejde.